Baha 1000 je pradědečkem všech terénních závodů. Tohle býval extrémní sport v době, kdy ještě nikdo netušil, co to slovo znamená. Začnou v Ensenadě na pacifickém pobřeží poloostrova Baha a později po 16 z těch 96 kilometrech dorazí do La Pazu. Mají na to 43 hodin. Člověk proti živlům, člověk proti stroji a přírodě. A většinou vás Baha porazí. Tohle je příběh dvou rozdílných týmů, které se pouštějí do jednoho z největších terénních závodů na světě. Poslední 3 roky jsme měli to štěstí, že jsme vyhráli naši třídu 2krát. Terénní legenda Rod Millen vede tým Millen. Svou kariéru jsem začal na Novém Zélandu, soutěžil jsem v mnoha jednoduchých závodech do kopců, na štěrkových cestách a učil se ovládat řízení. Ten chlap je neuvěřitelný, to, co dělá za volantem. Nejspíš neví, proč a jak to dělá, ale prostě to dělá. Když srovnáte mě a Millenovic kluky, já nemám nic ve srovnání s nimi. Nováček v závodu Baha Kevin Necessary vede tým Necessary. Tito kluci mají plně vybavenou dílnu. My máme malé fotostudio se spoustou nekvalitního nářadí. Něco nás nějak trouby svedlo dohromady. O Baha 1000 vím od nepaměti. Když jsme byli kluci, měli jsme s bráchou takové malé nic moc terénní auto a předstírali jsme, že závodíme v Baha 1000. Mluvíme o tom celý život, tak proč to neskusit? Prostě musíš říct, že to uděláš. Tohle je skutečně světová událost. Uvidíte, čím musí tito bojovníci projít. Máme tu hory, vyschlá jezera, borovicové lesy a pláže. Máme tu motorky, terénní vozy, vozy v hodnotě 15 000 dolarů, ale také 2 miliony dolarů. V každém závodě považujeme za štěstí, když závod dokončí 42%. Není to o tom, jak rychle ujedete 1 kilometr nebo jak rychle zahnete, je to o tom, kdo to zvládne do cíle po více než 1000 kilometrech. Zmáhá vás únava, horko, závodíte s časem, jste pod tlakem, bude to šílené. Vydáváme se na ďábelskou jízdu. Bahu nikdy nezdoláte, ona zdolá vás. Jak to jde, Adame? Jde to, dávám dohromady poslední kusy tady toho. Auto vypadá dobře. Rod je skvělý chlapík, hodně jsem se od něj naučil. Celou tu dobu byl vždycky velice laskavý, pomáhá mi se závoděním, radí mi. Je to skvělý, že můžu pracovat pro něj a teď s ním i jezdit. Je to vyplnění snu. Lidi se ptají, jak dlouho trvá příprava auta na závody. Otázka zní, kolik máte času? Mohl bych na tomto autě pracovat 6 měsíců a pořád jej vylepšovat a nacházet věci, které by se daly spravit. Letos v Baha jsme ve třídě malých sériových automobilů. Tohle je FIA Cruiser. Máme tu okenní sítě, velkou bezpečnostní klec tady. Tady máme tyče, máme také tyče ve střeše. Máme tu systém čerstvého vzduchu, protože se tam bude hodně prášit. V autě je GPS navigace, máme tu takzvanou palivovou buňku. Taky jsme přidali tlumící opatření a spoustu věcí k nádrži. Tady je jedno z našich servisních vozidel, víceméně pojízdná dílna, je tu motor, převodovka, nápravy, hřebeny, řízení, přední a zadní zavěšení. Celý spodek FIA Cruisera je teď vzadu tohohle vozu. Myslím, že jsme na tom dobře, máme hodně dobrých chlapů, co jsou opravdu zapálení do závodu. Sakra, pálí to. Zatraceně. Tačka hoří. Máme už jen týden, než vyrazíme do Mexika, ještě pořád musíme nechat tuhle věc prohlídnout. Byl jsem s pár kámošem a já povídám, víte, bude to tak trochu zábava jezdit FIA, ale bože můj, je to naprosto brutální. Tam venku budeme soutěžit s chlápkama, kteří mají mnohamilionové rozpočty, ale my tu pracujeme na mém osobním autě, které se bude účastnit závodu. A pak se do toho dáme a prověříme to. A jak zlé to může být? Podle výsledků z loňského roku nikdo, kdo odstartoval v této třídě závod, nedokončil. Nikdo.
Naše manželky se diví, co pořád děláte, chlapi, jak tam můžete strávit tolik času, nechápou to. Je to jako výstup na Everest. Proč bys to chtěl udělat? Abys to udělal. Musíte to poslat na technickou u Score, aby ta ochranná vnitřní klec splnila jejich požadavky. Musíme dostat jejich razítko a souhlas před závodem. Jsme tak strašně pozadu, že když se zítra při technické něco pokazí, vůbec netuším, jak to spravíme. Předvídám, že to projde. Dostaneme oficiální razítko a schválení. Jinak budeme v brindě. Tady přichází ten, co bude prohlížet všechna auta. Zkontrolovali jsme tloušťku stěn, všechny trubky v autě, výstuže, celkovou bezpečnost vozidla. Jsem nervózní z toho, co tam dělá, vůbec nevím, co se tady děje. Tahle kovová trubka není přivařená. Není to přivařené po celé délce, je to vidět. Trochu kovového prachu, prochází to skrz trhliny. Tohle je magnet. Jsme právě na technické prohlídce, myslel jsem si, že lehce projdeme. Vytahují všechna možná měřidla a podobné nesmysly. Sedíme tu a jsme trochu mimo. Myslím, že jsme dodrželi pravidla. On má gumové rukavice, skutečně. Viděl jsem ho, jak strčil prst do výfuku a požádal auto, aby zatroubilo. Potřebujete tu protipožární stěnu. Ach jo. Když se to protrhne, všechno palivo vyteče tudy. Ano. A to není dobré. Vaše příčné trubky by měly vycházet ze spojů. Tady z rohu až sem dolů. Aha, a naopak. Dobře. Z tohohle rohu až ke spodku. Když jsme postavili klec, sekli jsme se o 2,5 centimetru. Jo, všechno se zastaví kvůli pár centimetrům. Vraťme se, musíme tuhle věc rozebrat. Tak, vezmi si vysílačku, pověsi tam, kde uslyšíš. Začni vykládat auto. Dobře, Ryane. Začni se scénářem 2. Odvaž krabici s nářadím, vylož 2 pneumatiky. Nejdříve pneumatiky, pak nářadí. Udělej píst, otevři kapotu. Podívej se pod auto, vidíš něco odlišného, něco divného? Tak jste všichni zkontrolovali spodek auta? Budete muset spustit hevery, abyste je mohli pevně utáhnout. Tak jo, pojedeme další. Dobře, Ryane, scénář 3. Levá zadní pneumatika je prázdná, musíš auto prohlédnout. Pořád musíš otevřít kapotu. Musíš se podívat pod auto. To bylo dobrý, rychlý to s tím klíčem, ale zapomněli jsme ho. Nikdy nevyndávej nářadí ze závodního auta. A pokud je vyndáte, pak to všem sdělte, aby věděli, že to tak je. Ne, prostě to nedělejte vážně. Právě si viděl, co se stalo. Jasně. Teď si pustil auto bez maticového klíče. Jsme na hraní. Tým nese sérii den před odjezdem do Mexika. Zítra vyrážíme do Mexika. Klec jsme udělali, limit a trapa jsou hotové. A umístěné. Výfuk hotov. Kam budeš čůrat? Před závodem bude čas vyvrtat dírky na čůrání. Jen bych chtěl vědět, kde to hodláš udělat. Nechci na to ani myslet, protože nemáme dost řidičů, kteří by se střídali, budeme muset mít hadičky vyvedené nohavicí a vyvrtat dírky do podlahy, kudy bude hadička vyvedena, abychom mohli čůrat. Já nechci čůrat do hadičky, to mi nahání hrůzu, prostě nechci. Půjčil jsem si kombinézu od tačky a do jeho kombinézy čůrat nebudu. Myslím, že budeš chtít, abychom pili vodu, abychom zůstali při vědomí. Ta voda bude muset v jednu chvíli ven. Ty jsi přes hadičky? Ano, jsem. Jak to funguje? Musíme se všichni postavit sem, abychom se změřili? Na co je ten metr? Všechny jsou stejně dlouhé. Máte různé barvy? Ne, Příchutě? bohužel ne. Jak se to připevňuje? Jednoduché pokyny. Hoď si to dovnitř, jde to ven tvojí nohavicí, vyvrtej díru do podlahy a vyčurej se na zem. Jsme na odjezd dnes ráno docela dost dobře připravení. Kluci udělali kus práce na přípravě. V pohodě. Tak jdeme na to, už nemůžeme couvnout.
Hoy vengo de La Habana del puerto de San Blas, hoy conocí la hermana que tiene Nicolás. Hoy vengo de La Habana del puerto de Japón, hoy conocí la hermana que tiene Don Simón. Colás, Colás, Colás y Nicolás, lo mucho que te quiero y el pago que me das. Si quieres, si puedes, si no ya lo verás. Ay, qué bonito baila la mujer de Nicolás. Co plánuješ na zítřek? Co chceš udělat? Musím si vyzkoušet prvních 50 kilometrů dráhy. Musím jet z Ensady do Oja. Nesnesl bych, kdyby se něco pokazilo na autě ještě před závodem. Takže je to hloupost? Možno, že se něco pokazí a my uděláme nějakou blbost, tady je. Kdybychom zlomili závěsné rameno, radši bych, aby se to stalo zítra, než příští čtvrtek. Jo, jak se rozhodnout, já nevím. Co budeme dělat? Půjdeme do města? Zapalme si oheň, Jimmy. Nalej to tam. To je hodně, Rasy. Tak to je pořádná ohňová koule v barelu. Tak do toho. Máme zážeh. Zvedni to, zaměř to. To je náhodička. Jo, dejme je pryč. To je tím žárem. To bylo žhavé. That was hot. Zkušební jízda týmu Milan 3 dny před závodem. Jsme na dráze, co vy? Jsme asi 5 kilometrů vzdálení. Funguje? Jezdí dobře? Je skvělé, v pořádku. Všiml jsem si, Ryane, že když to hodně rozjedeš na jedničku a pak přehodíš na dvojku, není to dobrý pro spojku. Jo. Tak jsem jel na jedničku ze zatáčky, pak hned dvojka a jel jsem. Bylo to úžasné, překvapilo mě, jak rychle jede. Pěkná jízda, dobrá jízda. Je to dobrá testovací jízda. Zkušební jízda týmu Necessary 2 dny před závodem. Cítil jsi, jak moc se ta věc naklání bez torzního stabilizátoru? To jo, to je divné. Je to divné. Na silnici nic moc, myslel jsem, že se na dálnici převrhneme. Když se podíváš přímo na cestu, jsem na zemi. Mávám ti. Jak to jde? Teď to šlo dobře, zatím dobrý. To byla fakt zábava. Jo? Jo, bylo to mnohem lepší, než jsem čekal. Sakra. Jste v pořádku? Jsem v pořádku.
Nemůžu uvěřit tomu, co se právě stalo. Nesundali jsme střešní světla. Really, really sucks. To je fakt na huby, nemůžu uvěřit, že se to stalo. To se teď stalo? Jo. Jste v pořádku? Jo, jsme v pořádku, jsem akorát hrozně naštvaný. Obrátil jsi to? Jo. Vědí, že se to stalo? Ne, nevědí to, ale dám to dohromady, to je v pořádku, hned začnu, dostanu se zase na cestu. Dám jim vědět, díky kámo. Budu začínat závod s převráceným autem. To vytvoří tolik práce. Kterou chcete nejdřív? Špatnou. Ta špatná zpráva je, že váš chlapec převrátil auto. Aha. Dobrá zpráva je, že auto přistálo na kolech a všichni jsou v pořádku. Točil se jako koblihy. Jo. Prostě se přetočil. Rasy, jedeme zpět do kempu, dnes už jsme s testováním skončili. Máme hodně práce na autě. Tak jo, zatím čau. Dobře, jedeme do Oja. Bože, je to divný pocit. No, nemůžu tomu uvěřit, právě se to děje se to. Jo, stalo se to, děje se to, stalo se to, ale všichni jsou naživu a to je hlavní. Ahoj, položil jsem ho na střechu, jo, cítím se jako úplnej blbec. Dnes večer a zítra budeme mít tolik práce, je to jako zlý sen. Tak jo, miláčku, ráno ti brnknu. Jsem překvapen, že to vůbec jede. No nazdar, hele. Poškodilo to auto baterii? Jo. Špatný den být s Kevinem. Počítám, že budeme nuceni jet bez předního skla. A já myslím, že nejsme nuceni. Jestli chceš přední sklo, můžu někoho pro sklo poslat do San Diega. Pane Bože, skutečně se dnešek udál? Den závodu. Prosím pozor, rádi bychom zahájili schůzku jezdců a řidičů 39. ročníku závodu Tecate Score Baja 1000. Už jsem jich pár zažil, tak se to moc neliší od normálního pracovního dne. Nervozita možná přijde později, možná nepřijde, uvidíme. Dnes závodíme jen 1600 kilometrů, nic velkého. V tuto chvíli máme přihlášeno 448 účastníků, což je zdaleka zatím největší účast. Když tento závod začne, ačkoliv to nerad říkám, už nebude pod mojí kontrolou, ale pouze ve vašich rukách. Moje tělo neví, co dělat, mysl mi frčí šílenou rychlostí, opravdu se to děje. Vy jste ti za volantem. Buď se vám to podaří, anebo ne. Musíte si udržovat tempo, závod začne kolem čtvrtečního poledne a bude pokračovat až do páteční půlnoci. Nebude to procházka růžovou zahradou. Tohle je nejdůležitější terénní závod na světě. Dostává se mu celosvětové pozornosti. Dá vám doživotní právo vychloubat se. Musíte tedy být velice profesionální. Mám tě rád. Je to závod. Váš život či život někoho jiného však za to nestojí. Je to zkušenost. Je to jedinečná životní příležitost. Tak prosím, dávejte pozor. Jak se daří, pánové? Skvěle. Ahoj, jak to jde, jak se vede? Jste připraveni, jo? Ahoj, jak se vede, jak se máte? Ahoj.
Ahoj, jak se vede, chlapci? A jak se vede tobě? Celkem to jde. To málo, co jsme viděli u kluků neseseriových, je to, co jsem udělal před 35 lety. Při terénních závodech se člověk hodně naučí. Takže se taky učí a ještě ten učební proces neskončil. Jsem teď asi nervózní tak jako nikdy. Je to jako, určitě jsem nebyl tolik nervózní ani před svatbou. Jen jízda autem celý čtvrtek a pátek a sobota. Každý tým má 43 hodin na to, aby dorazil do cíle v La Paz, vzdáleného 1686 kilometrů. Myslím, že nám to jde, zatím nás nikdo nepředjel. Pokud to tak zůstane, máme šanci na vítězství. Hej kluci, píchli jsme. Jo, moc jsem si to užil, je to namáhavé dohánění a předjíždění ostatních aut. Guarda secretos a nuestra nación. Porque regresas en lo que las reglas te llegan reportes, después los alteras, a todos los miente Jacobo, que no se haga tonto, que no se haga bobo. Que no se haga bobo, Jacobo. Que no se haga bobo, Jacobo. Jsme po tvé pravici. Teď jsme velice pomalí, ale vynahradíme si to. Na dálnici si to vynahradíme. Jedeme, jedeme. Tým Milen, přestávka, výměna řidičů. V půli závodu je tým Milen na prvním místě, ve své třídě vede o 5 hodin. Žádné problémy? Můžete zkontrolovat všechny pneumatiky. Bylo to skvělé, jednotvárné, předjeli jsme hodně aut. Bavili jsme se. Tým Necessary, přestávka, výměna řidičů. Tým jede pomalu, ale očekává, že přijede včas. Jsou přímo na cestě. Posledních 8 kilometrů bylo skvělých, ale těch 30 předtím bylo na
Podívejte se na přední část. Hodně jsem ten předek narážel, ta naplaveninová pole před Trinidadem. Jo? Bylo to tam jak na hřbitově. Slyšel jsem to, bylo tam 35 zaseknutých aut. Jo. V pořádku? To je chladič převodovky, zkontroluj převodovou kapalinu. Jak se to stalo? Možná to dostalo zásah, když se uvolnila baterie. Nevím. Jo, měli bychom to zkontrolovat. Jak je to dlouho, co tudy projeli Millenovi? Asi 5 hodin, kolem 10. Oni tu projížděli v 10? Jo. Určitě posunou rekord, pokud dokončí závod. V klidu. Jo. Nikdy jsem se necítil při zbavování toho zatraceného auta tak dobře jako teď. Míme stanoviště 6. Rozumím. My jsme projeli kolem stanoviště 7. Za 7 jeďte pomalu. Budeme napravo od vás. Jsou od nás 17 kilometrů. Aha. O, mámo. Jsem moc rád, že jsem uvnitř tohohle zlého zvířete. Je to paráda. Políbil bych tě, ale smrdíš. Tady jsou kluci. Vezměte někdo ručník a utřete přední sklo. Jo, a je to trochu pomačkané. Zkus tohle, Ryane. Vypadá to na problém s elektronickou řídící jednotkou. Buď se do ní práší, nebo je zanesená, nebo je moc omlácená. Vlastně neznáme příčinu, tak jsme ji vyměnili za novou. Zkus to znovu, Ryane. Po 2 až 3 kilometrech auto chcíplo zase. Tak dobře, hodně dílů se musí z motoru odmontovat. Svolám posádku a zajistím, aby se do toho dali. Nastartuje se na okamžik a hned zase chcípne. Máme pár dalších náhradních dílů, které můžeme vyzkoušet. Senzory, různé dráty a podobně. Uvidíme. Pás je odpojen. Tak teď musíme vytáhnout kompresor. Chceme vytáhnout kompresor. Adam je tam. Jdu nad to. S téměř 5hodinovým zpožděním už není tým Millen ve vedení své třídy. Ještě? Tak ještě jednou.
Zkusil jsem zkratovat dráty vedoucí k senzoru, zkusil jsem jinou kombinaci a chytlo to. Tak jestli jsem něco udělal nebo ne, to nevím, ale něco se stalo a zabralo to. Nevím přesně co. Přijeli jsme sem, abychom závod dokončili, ne abychom odjeli v přívěsu. Tak o to se teď pokusíme. Rasy, slyšíš mě? Rozumíš? Vyzvracelo to všechnu kapalinu? Aha, a zastavil si alespoň únik kapaliny? Milenovi měli taky poruchu, jo. Takže jste na 1220. Tak jo, nevím, jak vás najdu. Baterie bouchala o trubičku chladiče. To se dá spravit, ne? Tým Necessary měl poruchu, propíchnutou trubičku převodovky. Jedna z trubiček převodovky se uvolnila a všechno postříkala. Když jsem v ospalosti kontroloval motor, na převodové trubky jsem se nepodíval. Nemůžeme je bez GPS najít. Nemůžeme se jim ani dovolat, asi si sundali helmy. Co se děje? Tak jo, setkáme se u stanoviště s Chase 1 a 2, slyšíte? Race 1 na cestě k stanovišti a mají málo převodové kapaliny, jedu na stanoviště. Jedeme za nimi. Chase 2 volá Race 1, slyšíte? Chase 2 Raceovi 1, slyšíte? Rasy, Kevine, slyšíte? No tak kluci. Mobil. Haló? Jak jste daleko, kluci? Dobře, už jedeme. Jsou teprve na 1226, daleko nedojeli. Musíme jet za nimi. Vydrží to? Nevím. Hodně nepříjemné. Dost nepříjemné. Už vlastně nemám na vybranou. Nevím, co jiného bych měl udělat. Teď jsme tu. Už jsme v tom, Rasy. Půjdu pěšky, radši půjdu pěšky, než abych jel s tímto. Souhlasím, zaparkujeme to tady. Pojďme. Tým Milen, poslední přestávka. Tým Milen ztrácí jen 30 minut na vedoucího závodníka. Předjeli jsme Hondu, takže už jsme zase ve hře. Držíme to ve svých rukách. Už se asi přibližujeme na 1223. kilometr. Jste někde na rozlehlé písečné pláni? Neslyším je, nevidím je. Prostě půjdeme dál. Nemáme nic lepšího na práci, možná 2 kilometr. Zkus to ještě jednou, Rasy. Všichni drmolili znovu. Neslyšíme vás. Man, we don't hear you or anything. Nemůžeme jít za nimi, vždyť ani nevíme, kde jsou. O 4 hodiny později. Kolik je hodin? 12:13.
Ale vrátili jsme se celkem rychle. Byli jsme tak blízko. Cíl La Paz, Mexiko. Závod běží asi 36 hodin, je pátek večer, po 2 dny, více než 2 dny, jsme tu měli skvělé lidi tady v cíli v La Paz. Závod začal ve čtvrtek. Do 9:05 sobotního rána můžou ještě vozy oficiálně dojet do cíle. Závod bude mít ještě dlouhý průběh a malá sériová auta by měla začít přijíždět. Odstartovali v rozdílných intervalech, je tam 30 sekund mezi jednotlivými vozy. Když výjíždí do cíle, projedou kolem budky, kde píšou čas, kdy dorazili. Podle toho se pak vypočítá pořadí. Už jsi něco slyšel? Nečekal bych nikoho. Nevíme, jestli jsme první nebo druzí. Ještě 80 minut. Měli jsme 10minutovou ztrátu na vedoucího závodníka po 30 hodinách. To bych nikdy neřekla, že půjde o minuty. Hurá! Právě cílem projel FIS třídy malých sériových vozů. Neoficiálně to vypadá, že jsou to vítězové v třídě malých sériových vozů. Máš hodinky? 1,5 hodiny ztráta. Právě přichází. Jo, přichází. Porazili nás, šeli jsme druzí asi. Ještě nevíme. Porazili nás. Překročili jsme cílovou čáru, celou cestu až do konce. Divím se, že to ještě jede. Dost jsme to omlátili. Nechtěli se pohnout, vrazili jsme do nich jednou a odstavili jsme je z cesty. Omlouvám se za ten náraz. To byl nejnáročnější závod, něco ti řeknu, člověče, to byl nejlepší závod v mém životě. Nemůžu uvěřit, že tohle auto zůstalo pohromadě. Jakou měli ztrátu? Těžko říct. Jo, měli bychom si zjistit oficiální čas. Jo, měli byste, protože vlastně nevíte. Ahoj Joe, jak to jde? Chci zkontrolovat třídu malých sériových vozů. Myslím, že tu máme dost malé rozdíly v časech, přijeli zároveň. Vůz číslo 764. Dan Fresh vyhrál nad Rodem Millenem číslo 761. Neoficiálně, neuvěřitelné. Neoficiálně o 32 sekund. Rozdíl 32 vteřin po 1700 kilometrech. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Děkuji, cením si toho, Joe. Jsme si celkem jistí, že jsme skončili druzí asi o 28 vteřin, nebo tak nějak. Prý. Jo.
Alespoň jsme náš vůz přivezli do cíle a ukončili závod. Proto jsme sem přijeli, ačkoliv to zní šíleně, zvládli jsme to. To bylo úžasné, výhra nebo ne, alespoň jsme dojeli. Je 6:10 sobotní ráno, máme ještě asi 2 hodiny před koncem závodu Tecate Score Baha 1000. Vlastně máme ještě 1 hodinu a 3 minuty. Vím, že tam někde jsou zoufalí závodníci. Do historie se zapíše jako jeden z nejnáročnějších a nejnamáhavějších závodů Baha, které se kdy konaly. Adrenalin jel naplno 43 hodin. No, trošku déle. Ale pravděpodobnost, že Necessaryovi projedou cílovou páskou v nejbližších 30 sekundách, je mizivá. Děkuji. Baha 1000 skončila. Tým Necessary 150 mil severně od cíle. Soutěžili jsme s velkými borci. Skoro jsme to měli. Byli jsme blízko, co se dá dělat, zkusit to jednou znovu. Chase 1 volá Race 1. Kluci, jedete? Jo, jedeme. Tamhle jede. Vítejte zpět. Byli jsme tak blízko. Statečný úsilí, ne? Byli jsme tak blízko. Nemůžu tomu uvěřit, tak blízko. Asi 160 kilometrů nazpátek jsem utrhl uchycení baterie a to odchýlilo chladící trubičku k automatické převodovce, takže jsme ztratili převodovou kapalinu a převodovka začala klouzat. Skoro se mi spálil, musel jsem zastavit. Volali jsme někam a konečně nám nějaký chlápek dal asi 3 litry. Musel jsem použít hadičku, kterou jsem připevnil k nádobě s kapalinou a udělal do ní dírku tady a pak jsem ji fouknul do chladiče převodovky. Sakra, to bylo blízko. Musím to dojet. Auto je tady, auto to zvládlo. Přijeli jsme pozdě, ale víte co? Pro nás to znamená, že jsme tu včas. Tohle je moje vítězství, být tady. Tým Necessary dojel do cíle 4 hodiny po konci závodu. V nejtěsnějším závodu v dějinách závodu Baha se tým Milen umístil jako druhý pouhých 34 vteřin za prvním místem. Ze 431 vozů v závodě jich dojelo jenom 234. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2008.